Vole, vystaneme vraťte papíry v obáty, vole. Debilní, vole! Co děláš? Jako dává se levej blink. To je debil. Enjoy. To je pičus, ne? Já to mám na kameře, vole, tak pojď. Co je, ty vole? Dá píčat. Blinker? Ne. Tak nevím, co chceš dělat. Tekla si z naší země, aniž by se řekl spolu, že si měla pasti. Ty vole! Nejvíc nám nás, Filmedic, náš soundtrack, navraťme ten
prdel, nebo? Ty vole, jeď už do p***či, kurva. Proč myslíš, že tady stojím asi, ty vole? Nemyslí totiž, to je ten problém, ty vole. Čupko, vole.